Zdarec, zdravím vás u dalšího videa a dneska je na řadě druhý replay s FCM 50, tentokrát na Erlenbergu. O FCMku už jsem něco vykladal minule, takže teďka se můžeme vrhnout horem pádem rovnou do bitvy. Koukneme se na setup. Tohle se vám bude s FCMkem, jak jsem už posledně říkal, stávat dost často, protože díky tomu, že má speciální matchmaking, tak prostě být top tier není nic zvláštního. Tahle bitva je o to lepší, že osmiček tady není věru mnoho, je tady i hodně sedmiček a dokonce i šestky, takže úplně pohádka pro mě. Mod téhle bitvy je střetnutí a já se vydávám na pravou stranu, protože odsaď se dá poměrně dobře střílet do oblasti toho gapu a tady bojovat s jejich tankama, který gampí zděs, takže to je takový jako dobrý kauf poměrně, podle mého názoru. Že tam jako tak veselě jedu. Mohlo by se dokonce stát, že třeba čas od času na světě mají nějaký nepřátelé, kteří jedou tlma a může je trefit. Což se ale teďka zrovna neděje. A už jejich první borec je v kepu. Že mu to netrvalo moc dlouho. Tak, tady se objeví Perša a Rheinmetall. Pershing mě neviděl, takže ho zatahuju. Koukal jsem na to Black Prince, jak vypadá. Věřil jsem Pershingovi na weak spot napravo dole od těch Brailey, ale netrefil jsem. Stahu Black Prince. Posílám mu tam úvodní pozdrav. A to Black Prince si zapamatujte, protože s tím se ještě potkám. A nebude to nic pěkného. Trochu se ještě s tím propalu Peršu. A konečně až teprve teď si všímám, že napravo nahoře stojí tank. Tak mu dávám šlehu. On začíná jet někam do háje, takže zatáhnu na druhou. Víc mu to tam. A připravuju se na třetí. Tak, gátov. P. A Pčka zadarmo. Vycouvám zpátky nahoru. Koukám, kam je ten Pershing. Jenže v momentě, kdy já na něho dostávám depression, tak zmizí. Stejně tak jako Black Prince, který se ztrácí za barák, Pershing mě spotuje, teďka netrefuje. Já se snažím ho zatáhnout, jenže opět nemám depression, takže prostě dneska ne soudruhu. Takže točím na Black Prince, dávám mu jej pozdrav. Byla trošku smůla, že jsem váhal s tím odpálením. Kdybych ho odpálil hnedka z fleku, tak jsem ho mohl trefit. Zaměřuju se do kepu na ten jejich light, kterým dávám ranu. Potom přijíždí VKčko. Tak mu přidávám taky jednu pěknou. Nevypadá, že bych chtěl ujet, tak mu dávám ještě druhou. Třetí bohužel neprošel. Tak, teďka na čase přeměřit se na jejich TDčka, který stojí nahoře na kopci. To jsou ty tanky, o kterých jsem mluvil z začátku, že tam s nima dost často můžete bojovat. Teďka jejich TDčko mě netrefilo. Takže mu dávám ranu. To má za to. A tahle ho mohla dorazit, ale z nějakého důvodu prostě netrefila. Ačkoliv to vypadalo, že mu letí přímo na plát. Posílám naslepo Black Princeovi, ale nevím teda, jestli to trefilo. Opět se mě nepodařilo dorazit toho Pantera. Opravdu zázrak. Vzadu se ještě objeví Jesko. Což je podle HPček možná důvod, proč jsem předtím nezabil to jak Pantera 2, protože se zdá, že před ním mohlo právě stát to ISko, protože mu ubylo asi tolik HP, kolika mám alfu zhruba. Dávám ranu Black Princeovi. Těšil jsem se na druhou, kterou dávám taky, ale potom on jako není úplně hloupej a nějak mu došlo, že není dobrý nápad stát takhle na otevřeném poli, jak se schovává. Naše T150 v kepu je ve velkých problémech. Se snažím trefit LCčko, jenže netrefuju. A teďka je jasný, že potřebuji dořešit tady ty jejich tanky na pravé straně, abych se mohl zaměřit potom na kep následně.
posílám Rheinmetalový dáreček. Pak mu posílal dáreček aj LTTBčko, takže Rheinmetal je potom rázem na ránu. Tady z vrchu přišli Jesko, trekuju ho. Ale má opravy, takže utíká zpátky. Teďka Haluzově dorážím na Pantera, že jsem věděl, že vyjížděl, tak jsem ho tam poslal, tam kde z největší pravděpodobností stál a opravdu tam byl. Cap už je na 45, to není vůbec nic pěkného. Dávám ránu Jesku, on trefuje zem, což je hezký. Chtěl jsem dát další, což se stalo. Pokračuju dále dopředu a objevuje se za ním jak Panther 2. Až jenom dávám Jesku, oba jsou teďka na ranu, bych to potřeboval nějak podorážet. Jesku opět netrefuje. Jak Panther 2 mě netrefuje, ale já jeho taky ne. Dorážím Jesko. Teď je potřeba dorazit jak Panthera 2. Což se daří bez ztráty života, protože on opět trefuje zem, ale zprava vyjíždí Rheinmetal, který využívá situace a dává mě pecku, jenže já ho hnedka v zápětí dorážím. Zleva jde Artina. Zprava stojí jejich Čefí. Jenže já nemám čas zázovat se s Artinou a doufám, že jak Tiger není tak stupidní a dorazí tu Artinu rychle a přijede mě pomoct. Dingám tady něčí ranu. Napravo tam stojí Black Prince, který je na 2 rány. A spatřil jsem 110, která je skoro plná. To není vůbec pěkný. Dávám mu ranu, schovávám se. Zprava se mě snaží trolovat ten Black Prince. A v této chvíli ta situace je opravdu jako nepříjemná. Black Prince tam pořád je, furt čumí. Dávám mu pecana, už je na ránu. No, teďka už je na ránu prostě. No a uvidíte za chvilku, co se stalo. Schválně. Jak je to dlouho, co jsem říkal, že doufám, že našemu Tigrovi 2 se podaří dorazit Artinu. Prostě můžete mě někdo říct, co ten borec dělal, když tady byl Artina, on byl tady a on utíká sem do rohu na A0, když všechny tanky jsou tady. On tady má jedinou Artinku za sebou a on není schopný ho zabít. To je nějaký. Škoda mluvit, pokračujeme dále. Tady je 110. Já mu dávám ranu a pravděpodobně ho treku. Takže vyjíždím s krepem, dávám mu pořád retreky, snažím se ho zabít. On nestřílí z nějakého důvodu, já mám podezření, že mě vůbec neviděl přes to křoví totiž. Takže ho pořád retrekuju, dávám mu rany. Teďka se opravil, ale já mu dávám ještě další. Chcípá náš Super Pershing, který byl vedle kepu, takže teďka je to fakt problém. 110 vyjíždí trochu blíž ke mně a já ho odpařuju do spodní vany. Tak, a teďka přichází zlomový okamžik bitvy, kdy kep je na 66. Já potřebuju zhodit, ale jsou tam přede mnou 3 tanky. Je tam ELCčko, je tam Black Prince a je tam to FCM, který mělo docela hodně. Zpětně, co já jsem měl udělat, bylo zebrat se, otočit se a tady přes ten ditch si odjet někam tady do safeu. Semka, abych mohl odsaď pálit směrem kdyby ke kepu na to FCM, který asi jsem měl čekat, že přijede. Náš Tiger opět prostě nevím, co dělá, pořád nemůže zabít toho malého sráče. To je nějaký, to je lidoop, nebo nevím, co to je. Šipe! Ho zabiju! Takže to teď jsem jako vysvětlil, co jsem zhruba měl udělat, uvidíte, co se stane. Já si tady tak veselé jedu. Hledám Black Prince, jo, kde je? A teďka tady příští FCMko a kuk, Black Prince, kterýho jsem hledal, stojí naprosto nepochopitelně prostě tady. Unsafe, jo? A první ranou mě dává ammo. Jo? Tak. Teďka vidíte FCMko, já si opravuju ammo a samozřejmě kde to jsme, druhou ranou dostávám znova ammo. To je k pláči, normálně k pláči. Takže teďka se můžu roztrhat na cucky a je prostě z ten 12 vteřin nejsem schopný cokoliv tady v té hře udělat. Dávám ještě jednu ranu a pak se můžu jít co? Zakopat. No.
I ain't dead. I'm coming back for more. Takže jejich geroj mě doráží a nebudu vás jako dlouho napínat prostě. Náš Tiger 2 to nedal prostě. To se nedalo čekat s tím, co předváděl předtím. On sice dokázal to FCM dostat na ranu a ty zbývající šity zabít, ale byl tak marnej, že prostě to nezvládl uhrát. No. Takže totální heartbreak, 7000 damage. Prostě kdyby tohle byl člověk a ne nějaký lidoop, tak si nedokážu představit prostě kolik expů bych tady vysekal z téhle bitvy. To bylo něco neskutečného, kdyby jsme to vyhráli. Nicméně to se jako nestalo, samozřejmě. Vždycky nejlepší výsledky skončí prohrou, tak už to prostě bývá. No a to, že ten Black Prince na jednu ranu, o kterým já jsem ještě prostě věděl, že tam je, hledal jsem ho, ale prostě on stál úplně někde tady v háji. Mě dal to amo, to jako, to mě rozrýlo úplně. Ale když tak tím přemýšlím, tak stejně tak jako tak, a i kdyby ten Black Prince mě to amo nedal, tak já bych to FCM jich prostě neustřílel, protože on měl víc HPček a ještě tam bylo to ELCčko. A náš Tiger 2 prostě 5 minut tam zabíjel jednu šestkou Artinu, no a pak stejně prohrál. Takže klasika. Zatláčím slzu v oku ještě teď, když na to pomyslím, no. Takže já doufám, že se vám video aspoň trošku líbilo a zase někdy na viděnou. Zdarec.